Jo. Takže počkej, sundej mi parádu, ano, ať si nepoliju oko. Tak, dáme to tam, pojďme, tak. Tak. Tak, a jedem, připravit. Start! A nic. Cože? Ty vole. Počkej, ono to počce. Ale to není možný. To ne. Jo, to není ucho, to je trichtýř. Ona tlačí. Ne. Ty vole, ne, co to jak je to? Kvůli ti to teče. Nemá. Zavřeš se tam Jo, to je kruto, přistaná mladeřka. Není možný, to jako nejde. To je prostě... Točíš to koukej. Dělej, trošku se tam vzalo, tak, To není Ne, ještě kousek. Vypadáš jako když sedíš na záchodě. A to kdo to dopije, ale? Dám si ještě jedno. No to, že jo.